Skúšali ste už všechno, aby ste se zbavili plísené nohou nebo necht, ale problém se vždycky vrací. Intenzívny sudný, olupující se kaže, stluštlé a zažloutlé nechty, praskliny a dokonce i nepříjemný zápach mohou být známkami toho, že se infekce vyvíjí již dlouhou dobu. Mnoho lidí tyto příznaky zpočátku ignoruje a domnívá se, že se jedná pouze o kosmetický problém. Postupem času se však plíseň mže šíte, což zdržuje léčbu a sepsobuje ještě v Číně pohodlí v každodenním život. Práv pri hledání ešení tohoto problému se mnoho lidí začalo dozvídat o přípravku Skinatrin. Produkt přitahuje pozornost svým nárhem na pomoc v boji proti plísním a pomáhá obnovit zdraví pokožky a necht praktickým a bezpečným sepsobem. Podle výrobce bylo jeho složení vyvinuto s použitím složek známých svými protiplísňovými, sklidňujícími a regeneračními vlastnostmi. Kombinace těchto složek pomáhá snižovat sudný, zmírňovat podráždný, redukovat olupování a postupně zlepšovat vzhled postižené oblasti. Dalším dôležitým bodem je, že dlouhodobé používání může přispět k vytvoření prostředí nepříznivého pro rozvoj plísní, což napomáhá přirozené regeneraci pokožky a necht. Několik uživatel uvádí, že po několika týdnech pravidelného užívání pozoruje postupné zlepšení. Mezi nejčastěji zmiňované výsledky patří snížený nepohodlí, zlepšení vzhledu necht a včí pocit pohody a sebevědomí. Je však dôležité si uvědomit, že výsledky se mohou u jednotlivých osob lišit. Je to proto, že faktory, jakou je délka trvání infekce, závažnost problému a frekvence užívání, mohou přímo ovlivnit reakci na léčbu. Z tohoto dôvodu, pokud se rozhodnete používat Skinatrin, ujist se, že pesn dodržujete všechna doporučení k užívání a udržujete konzistenci po celou dobu uvedeného užívání. Mnoho lidí peruší léčbu příliš brzy a nakonec nedosáhnou očekávaných výsledků. Je také dôležité vnovat pozornost pri nákupu. Aby byla zaručena pravost a kvalita produktu, doporučuje se jej zakoupit výhradně na oficiálních webových stránkách výrobce. Pokud hledáte alternativu, která by pomohla v boji proti plísným nohou a necht, Skinatrin může být zajímavou možností, kterou byste měli zvážit. Proveďte si průzkum a vždy si vyberte nejlepší ešení pro své zdraví a pohodu.